Dobrý den, přátelé. Je 30. poslední zářijový den a protože je čtvrtek, připlouvá k vám monitor studia Kalich Svobodného rádia. Z něj dnes, tedy 273. den roku, symbolicky potřeseme pravicí Jeronýmovi, protože má dnes svátek. Je zajímavé se na toto mužské křestní jméno mrknout trochu zblízka, už jen proto, že se jedná o 1110. nejčastější jméno dle jméné statistiky. Tak málo používané křestní jméno jsme tu ještě neměli. Pokud jsem se díval správně, tak Jeronýmů je v naší zemi 29. To nám ovšem nezabrání v tom, abychom si neřekli, že křestní jméno Jeroným je jméno znešené, a i v současnosti zní velmi atraktivně, a to i přes svůj starý původ, sahající až do řečtiny. Jeroným je doslova svatým jménem, které si zaslouží pozornost stejně jako nositel tohoto jména. Křestní jméno Jeroným, ale také Jeronym nebo Jarolím, má řecký původ. Pochází z řeckého jména Hieronymos – které se překládá jako svaté jméno, potažmo muž se svatým jménem. Základem jména jsou slova hieros, svatý, a onoma, jméno. Za zmínku ještě stojí, že mužské křestní jméno Jeroným nemá ženský protějšek, avšak má alternativy v podobě jmen Jeronym nebo Jarolím, kteří také dnes slaví jmeniny. A ještě se na chvilku podívejme do historie. 30. září 1938 Československá vláda přijala Mnichovský diktát a postoupila tzv. Sudety Třetí říši. A 30. září roku 1941 začala operace Tajfun, což byl hlavní útok německých vojsk na Moskvu. A teď něco příjemnějšího z oblasti techniky ze stavebnictví. 30. září roku 1975 začal unikátní přesun kostela na nebevzetí Pany Marie v Mostě. Vždycky, když jedu okolo nebo si na to vzpomenu, protože jsem měl tu čest se této unikátní akce aktivně zúčastnit, tak v duchu přemítám, jestli pak by byl dneska někdo schopen něco takového vůbec provést. Zkuste si odpovědět sami. To by bylo pro začátek vše. Uvolníme lana a monitor vyplouvá na svou v této chvíli necelou hodinu trvající plavbu v mediálním prostoru, pokud možno mimo mainstream. A dnes začneme s pokecu 24. Komáří píchnutí závislého vazala a jaderný export Ruska. Citace ze článku PHD Ivo Šebestíka. Ivo Šebestík píše na okraj vyřazení Ruska a Číny z tendru na dostavbu jaderné elektrárny Dukovany. Komu vlastně uškodí? Jedné velmoci může zasadit citelnou ránu jenom jiná velmoc. Pokud do arény velmocí vstupuje maličký a zcela závislý vazal, o jehož pozici jsou všichni na světě samozřejmě dobře spraveni, tak ten šťouchnutím do velmoci pouze ublíží sám sobě. Takový vazal se totiž především zesměšní, neboť každý pozorovatel snadno uhodne, že vazal nebojuje svůj vlastní zápas, ale svýma vlastníma holýma rukama tahá horké kaštany z ohně, což činí za mocnosti, jimž slouží. Aby se mocnost tím slouží, nemuseli popálit sami. To, že vazal má za chvíli ruce samý krvavý puchýř, to jeho pána vůbec netrápí. Vzhledem k tomu, že Česká republika nemá fyzikální rozměry, jaké by jí umožňovaly utkávat se sama za sebe v aréně s velmocemi, znamená to, že tímto svým chováním, jaké jí nepřináší ani ten nejmenší prospěch, se jenom angažuje na straně jiné velmoci. Sama z toho nemá vůbec nic, ale slouží až do roztahání těla, jak by asi pravil Josef Švejk. Jen imbecil, nejimbecilnější, si dělá úplně zbytečně nepřátele mezi nejsilnějšími státy planety, aniž má stoprocentní jistotu, že zůstane navždy v bezpečí, třeba pod suchněmi sochy svobody. Vyřazení rozatomu nebo čínských jaderných firm Stendru na dostavbu Dukovan Nespůsobí Ruské federaci či Číně ani tu nejmenší škodu. Konkrétně Rusko staví jaderné bloky po celém světě. Jelikož časopis Argument neumožňuje bez povolení redakce nepřebírat obsah na jiné weby, stojí za to si celý článek v časopisu Argument přečíst. Rozhodně to nebude ztráta času. Rusko je vedoucí zemí na světě ve vývoji jaderných technologií. To není přehnané, protože Rusko je jedinou zemí na světě, která má nejen technologie pro výrobu jaderných elektráren, ale také na výrobu jaderného paliva, likvidace odpadu, výrobu izotopů, výstavbu tuctu typů výzkumných reaktorů a dokonce jediná země na světě s technologiemi uzavřeného cyklu a výstavbou průmyslových reaktorů na rychlých neutronech. Ve skutečnosti jaderná technologie není jediným konkrétním směrem, je to celé odvětví, které zahrnuje energetiku, vědu, medicínu, stavebnictví a mnoho dalších oblastí. Mnoho z těchto oblastí se v Rusku vyvíjí a pracuje, včetně výstavby nových jaderných elektráren, výstavby center nukleární medicíny, výstavby vědeckých zařízení, jako je urychlovač Nika, Tokamak. T15MD a další. Ale o kompetence Ruska je velký zájem i v zahraničí a chci mluvit o těch oblastech jaderného průmyslu, ve kterých je Rusko významným globálním hráčem. Rusko v současné době pracuje na devíti stavbách jaderných elektráren na světě. Jaderná elektrárna Akuju v Turecku. V Bělorusku. El Dabaja v Egyptu, Kudan Kulam v Indii, Pax 2 v Maďarsku, Rupur v Bangladeši, Tiavan v Číně, Han Hikivy 1 ve Finsku a jaderná elektrárna v Bušeru 2 v Íránu. Bylo již spuštěno několik bloků, čtyři energetické bloky na jaderné elektrárně Tiavan, Dva energetické bloky na jaderné elektrárně Kudan-Kulam a jeden blok na jaderné elektrárně Busher. Celkově vzato Rosatom staví 23 energetických bloků v zahraničí. Byly podepsány dohody o výstavbě jaderných elektráren v Nigérii, Uzbekistánu a Číně. Mimochodem. Jadernou elektránu Tiawan v Číně lze nazvat opravdu gigantickou. Původně bylo plánováno 6 energetických bloků, to už je hodně, ale v roku 2018 bylo rozhodnuto postavit další dva bloky, celkem 8 energetických bloků. Dohoda již byla podepsána a bloky postaví také Rusko. Kromě stavby jaderných elektráren na klíč, palivo elektrárnám také dodává Rusko, které zaujímá 17% světového trhu s jaderným palivem. V Rusku pracuje mnoho typů reaktorů, které produkují různé izotopy. Izotopy jsou potřebné v mnoha oblastech, ale jejich nejdůležitější aplikace je v medicíně. Jedním z největších světových center výroby izotopů je výzkumný ústav atomových reaktorů, který sídlí v Dimitrovgradu. Vyrábějí se zde tři desítky různých izotopů, z nichž mnohé jsou vyváženy do celého světa. Rusko je jedním ze světových lídrů ve výrobě tak důležitých izotopů, jako jsou molybden 99, jod 131, jod 125, samárium 153, lutétium 177. Které se používají k léčbě a diagnostice rakoviny. Kromě diagnostiky se izotopy používají například ke sterilizaci zdravotnických zařízení, legování křemíku a pasterizaci potravin. Rusko se účastní mnoha mezinárodních vědeckých projektů a je pro ně významným dodavatelem vybavení. Jedním z nejznámějších je termonukleární reaktor ITER. Na jehož stavbě se podílí 18 ruských společností. Rusko zajišťuje výrobu supravodivých materiálů, pramenů, kabelů, velkých supravodivých magnetů, gyrotrónů pro zahřívání plazmy, vakuových spínačů, laserových systémů, kryogenních zařízení a tak dále. Rusko navíc pracuje na tak velkých projektech, jako je CERN. Supervelké magnety, které jsou základem urychlovače částic, byly většinou vyrobeny v Rusku. Více než 700 ruských specialistů pracovalo a pracuje na vytvoření velkého hadronového urychlovače LHC. Kromě toho i další domácí podniky dokončily objednávky pro CERN v celkové hodnotě 120 milionů dolarů. XFEL Příspěvek Ruska na výstavbu XFEL je 27%. Stojí za zmínku, že obecně je samostatná instalace implementována na principech, které v naší zemi poprvé objevili sovětští věci. Naše země se samozřejmě také podílela na dodávce zařízení na místo, například kriogenické a vákuové systémy XFEL a další zařízení. FAIR je Evropské centrum pro výzkum jontů a antiprotonů. Rusko je hlavním dodavatelem zařízení, navíc spolumajitelem komplexu s 20% podílem. Rusko je výrobcem různých zařízení, včetně zařízení založených na jaderných technologiích pro kosmické lodě v různých zemích. Například Rusko vyrábí a vyváží radionuklidové tepelné bloky. Dodávky energie pro čínský lunární program. Obecně podle Rosatomu celková hodnota portfolia zahraničních objednávek za desetileté období na konci roku 2017 přesáhla 133 miliard dolarů. Rusko se tedy své pozice světového lídra v oblasti jaderných technologií v blízké budoucnosti určitě vzdát nechystá. Zakončím opět citací Ivo Šebestíka. Vyřazení Rosatomu nebo čínských jaderných firm Stendru na dostavbu Dukovan nespůsobí Ruské federaci či Číně ani tu nejmenší škodu. Konkrétně Rusko staví jaderné bloky po celém světě. Je to jen prázdné a sebepoškozující gesto. Ani komáří píchnutí, které by zanechalo bolestivou ranku v kůži, tohle není. Bolestivé to může být pouze a jedině pro Českou republiku. Už nyní, nebo v neznámém časovém horizontu. Uzavřít si cesty ke spolupráci a aspoň korektním vztahům nota bene ve světě, který se prudce a rychle mění a může být už během dvou, tří, pěti let v úplně jiné konstelaci, než jakou zná nyní, pak takové jednání je tak hloupé, že pro ně neexistuje slušných slov. Kdo bude za takovou politiku potrestán? Nyní si ukážeme pomocí necenzurované pravdy, jak to dopadá, když se herci ty nástroje v rukou režisérů začnou hrabat do politiky. To už jen zbývá přemýšlet, koho nástrojem se stali po těch filmových režisérech. Richard Gere podporuje vraždění, znásilňování, loupeže, toxikomány a genocidu Evropanů. Nedalo mi to nevrátit se ke staronové aktivitě Richarda Gira. Ten je velmi hlasitým podporovatelem zejména muslimské invaze z Afriky do Evropy, přičemž sám nadšeně podporuje pašerácké neziskovky. Jak jste se mohli dozvědět už v tomto článku, tak koncem října bude tento hollywoodský herec, který se rozhodl pomáhat s likvidací Evropy, svědčit u soudu v Itálii, kde má být souzen Salvini za to, že nepovolil lodi neziskovky plné Afričanů vjet do italského přístavu. Gír je samozřejmě na straně pašeráků. Vím, že si tento vzkaz Richard Gere nikdy nepřečte, nicméně nedá mi to, aby ho oslovila takto napřímo. Richard de Gere, víte, co vše podporujete? Platí vás za to někdo, nebo jste natolik tupí, že si to neuvědomujete? Patříte k té globalistické chamradi, která podporuje likvidaci Evropy a genocidu původního Evropana? Co pak vám za tu podporu slíbili? Víte o tom, že ti, kterým pomáháte do Evropy, páchají v zemích, kde se usadí zdaleka nejvíce kriminality? Právě Nigeríci, které jste konkrétně podporoval, jsou hlavním zdrojem drog pro feťáky z celé Evropy. V Itálii odchytí denně asi 100 drogových dílerů z 90% černých Afričanů, tedy těch, které vy chcete do Evropy poníž, co by Američanovi, vám nic není vozit. Drogové mafie jsou samozřejmě zastoupeny i dalšími národnostmi, které sem vaši soukmenovci z neziskovek vozí. Uvědomujete si, že se podílíte na šíření toxikománie v Evropě? Díky muslimské invazi dochází v zemích jako je Velká Británie, Švédsko, Německo doslova k epidemii znásilnění. Ve Velké Británii se dosud nepodařilo zlikvidovat muslimské znásilňovací gengy. Naopak znásilňuje se tam ještě víc a systém to záměrně přehlíží. V Itálii znásilní pouze takzvaní nezletilci bez doprovodu – Ročně v průměru 268 žen. V Německu pak dochází právě ze strany muslimských gangů ke dvěma hromadným znásilněním denně. V téže zemi pak došlo za celý rok 2020 k 5179 sexuálním útokům ze strany přistěhovalců. Švédsko je již díky multikulturalismu tak daleko, že je šestou nejnebezpečnější zemí pro ženy na světě. Nigerijská mafie je nejobávanější v Evropě. Působí již ve všech evropských zemích, asi nejvíc v Itálii, ale sílí také v Německu. Mimo obživy z prodeje drog, dílery jste do Evropy pišně přivezl i vy sám, se zabývají i dalšími druhy organizovaného zločinu. V Itálii například prodávají nezletilé dívky, které si drží jako otrokyně. V Německu se začala nigerijská mafie i díky takovým, jako jste vy, šířit jako rakovina. Nedávno neváhali zavraždit a na kousky rozsekat spurnou prostitutku. Ovšem dovážené multikulturní obohacení má za důsledek i nárůst počtu vražd. Úplnou evropskou novinkou pak jsou vraždy ze které jsou specifikem výhradně těch, které s takovou vehemencí zpete vy sám do Evropy. To vše a mnoho dalšího se děje kvůli lidem, jako jste vy. Myslíte si, že máte právo rozhodovat o tom, jak má vypadat Evropa? Starejte se o Spojené státy a přestaňte se vněšovat do Evropy a ničit životy obyvatelům našeho kontinentu. Nikdo o vás zde nestojí, snad výjima pašeráků z neziskovek a politiků, kteří jsou za likvidaci Evropy pohádkově placeni. Evropan, který nesouhlasí s politikou otevřených hranic a likvidací Evropy, evropských národů a tradic, by měl nyní bojkotovat všechny vaše filmy. Podobně jako Satanáš Bergoglio, váš dobrý přítel, škodíte Evropě, i když stejně jako on nejste Evropan. Doufám, že vás Italové potom, až přijedete opět škodit do jejich země, patřičně přivítají, třeba jen nesouhlasným pískotem a bučením, jak nedávno přivítali v německých městech končící Merklovou. Jejíž práce byla stejně podvratná jako ta vaše. Vím, že si tento vzkaz nikdy nepřečtete, přesto si doufám tvrdit, že hovořím za značnou část Evropanů, Zejména pak Italů, v jejich zemi opakovaně škodíte, ale škodíte tak i zbytku Evropy. Podle vaší víry, kterou údajně vyznáváte, věříte v karmu. Pak doufám, že se vám tato podpora likvidace celého kontinentu jednou vrátí. Jak se u nás říká, karma je zdarma. Co dál? V poslední době je nějak málo slyšet o Grétě. A tak klima -alarmisté mají už za ní náhradu. Její mladá Afričanka. Také aktivismus musí jít s dobou. Švédka Greta se již poněkud okoukala a nejednou i strapnila. I proto se dalo čekat, že se již brzy objeví vhodná náhradnice. A jeli jí navíc, jak je dnes v módě Černoška, pak je to ikona přímo ideální. Grétu, veřejně popisovanou jako šílenou a nebezpečnou, může nahradit nová vycházející hvězda, 24-letá Afričanka Vanessa Nakateová, které se první den Youth for Climate klimatického samitu OSN v Miláně dostalo potlesku ve stoje. Obě mladé ženy byly nespornou hvězdou třídení akce v Miláně, na ní se sešly stovky mladých lidí, aby diskutovali o strategiích boje proti takzvanému globálnímu oteplování. Italský minister ekologické transformace Roberto Cingolani, který akci zahájil, je definoval jako ikonické postavy v boji proti změně klimatu. Nahradí Grétu Vanessa? Nakate zjevně doufala ve finanční podporu své kariéry a vynadala dárcům. Ve skutečnosti byly finanční prostředky přislíbeny do roku 2020 a my stále čekáme. Už žádné prázdné konference. Je čas ukázat nám peníze. Je čas, je čas, je čas. A nezapomeňte poslouchat nejvíce postižené lidi a oblasti. Poté, co emocionálně apelovala na potřebu peněz, skolabovala v slzách. Africká aktivistka požadující peníze ve jménu Afriky nepřekvapivě podpořila i údajně antirasistická hnutí, včetně BLM. Jsem klimatická aktivistka, ale rasismu jsem ochutnala svým vlastním způsobem stále bojuji za opatření v oblasti klimatu, ale nemohu mlčet v době, kdy jsou životy černochů v nebezpečí. Vždycky byli v nebezpečí, připojuji se ke všem ostatním, abych vám řekla, že Black Lives Matter. A teď se podíváme do defense. Časy jsou zlé, Kamile. Tahle legendární Belmondova hláška, Díky za všechno, Jean Paul. Z filmu Policajt nebo Rošťák dneska perfektně sedí i na Česko, z čehož mám úzkost jak z digitálního abstiáku. V ústecké nemocnici spadne na ženskou rentgen, zabije jí to a nikdo prý za nic nemůže. To je přece úplně normální, že ve špitálech na lidi padají rentgeny. Nikdo za nic nenese odpovědnost. Ani výrobce, ani instalační či revizní technik, ani nikdo jiný. Prostě smůla a upřímnou soustrast rodině a pozůstalým. Asi jako když před 13 lety spadl most ve studence, do kterého v zápětí napálilo pendolíno a zahynulo přitom několik lidí. Dodneška to není vyřešené, natož potrestané. Mosty přece padají běžně jako hrušky a není to ničí vina. Bojíte se kvůli tomu jezdit vlakem, protože se u nás vlakové srazy konají častěji než ty maturitní. Můžete zkusit některou z našich kvalitních silnic, co nedosahují úrovně ani těch v Burundi. 50 let trvá, než postavíme předraženou dálnici, která je za rok zvlněná, jak křivka EKG pacienta s infarktem. Věci u nás zoufale trestu hodně nefungují máme předražená mobilní data i vodu a některé české potraviny by Němec nedal ani psovi. Na Zubaře se stojí fronta jako kdysi na C, škodovky vyráběné u nás seženete levněji u skopčáků a v dostupnosti bydlení jsme jedni z nejhorších Evropské unii. Místo bytu 2 plus 1 v pražském paneláku si raději pořiďte vilu v Kalifornii a ještě vám zbyde v tomhle českém bordelu horší než bronchoskopie se vůbec nedýchá dobře, protože zastání nenajdete ani u české justice, která Kramného poslala na 28 let do chládku mimo jiné na základě sfalšovaných výsledků pitvy, zatímco lidé typu Mazánka a Kolibříka si užívají na svobodě. Hlavně, že soudci potřebují mít 150 tisícové platy, aby mohli rozhodovat nezávisle a nebylo možné je tak lehce korumpovat. To by mohl říct každý revizor MHD, kontrolor z Brňáku nebo úředník z hygieny či čojky a tak dále a tak dále. Že požaduje německý plat za českou kvalitu práce, aby nebyl snadno korumpovatelný. Česko je tak prolezlé korupcí a klientelismem, že by se od nás mohli učit i Kolumbijci. Respirátory za 700 korun by si nedovolil zaobchodovat snad ani Pablo Escobar. Ale Vojtěchovi a jeho ansámblu to v pohodě projde a ještě ho v klidu dosadí do funkce znovu. A takhle by se ohledně českého cirkusu dalo pokračovat dost dlouho. Tak to dopadá, když se místo skutečných problémů řeší BLM, genderismus, sexismus, LGBTQ, a ekologický fanatismus a podobné záležitosti. V centru Paříže zavedli maximální 30 km rychlost a už tam dochází k dopravnímu kolapsu. To chci vidět, jak to dopadne, až přijdou povinná elektroauta a všichni si na místo dvouminutového tankování budou věčně nabíjet elektrické vergly, co jim za 8 let klekne baterka, která stojí jako nové levné auto se spalovacím motorem. To nebude kolaps dopravy, ale všeho. Čas jsou peníze, ale to jak si děvkám z bruselského nevěstince nedochází. Mimochodem, jak vám chutná česká, jablečná varianta kečupu Heinz? Jak se vám pere v Persilu, který v Chebu nevoní ani nepere, ale v pár kilometrů vzdáleném Selbu, kde je navíc o 20% levnější ano? jsme popelnicí Evropy a oni by nám sem ještě chtěli dovážet migranty a ty jejich progresivistické chujoviny. Jako by nám nestačil vlastní svinčík. Čekzitu bych se vůbec nebál. Spíš by nám mohl prospět, Abychom se konečně začali více spoléhat sami na sebe. A navíc, pokud bychom vystoupili z EU, zbavili bychom se otravných předpisů typu, jak držet v ruce tušku. A budeme pokračovat z téhož. Další lidové vítězství. Nelegální škola uzavřena. Zodpovědní ochránci našich životů opět zvítězili neváhali nasadit všechny páky, aby uzavřeli potajmu provozovanou školu. Kde se co? Mučili děti? Dělali se na nich pokusy? Házel po nich alespoň učitel křídu? Ne, děti se ve škole učili bez roušek. Ne, to není vtip, ale německá realita. Pokrokové Německo v akci. Vždycky, když si myslím, že svědci Covidovi už prostě nemohou vymyslet větší debilitu, tak jsem ve svém naivním přesvědčení zklamáván znova a znova. Máme zde nový případ z Pokrokového Německa. Nějaká nezodpovědná ženština si drze založila vzdělávací instituci a vydávala ji za ruskou soukromou školu. Tak to jistě uznáte, ruská škola na německém území to prostě nejde. Děti by se tam mohly vzdělávat v prosovětském duchu, a to je přece závažný problém. Kdyby patřila třeba salafistům a vyučoval by se v ní Korán, tak by to jistě byl znak živoucí otevřené společnosti. Ale Rusům, to promiňte, to je jasné, že to trpět nemůžeme, a úřady prostě musí konat. Protože nám tam děti nenosily roušky tak bylo nutné konat velice rychle. Děti se nedusily v rouškách, netestovali se a zcela normálně si spolu hrály. naprostá hrůza. Tahle šílenost probíhala několik měsíců, bohužel z článků se moc nedozvíme kolik. Poté, co do školy přispěchali úředníci doprovázení kamiony s plicními ventilátory, nalezli už na místě jen hromadu infekčních dětských mrtvolek. Počkat, to se vlastně nestalo. Děti byly zdravé a živé navzdory několika měsíčnímu vzájemnému styku. Jak se taková věc vůbec mohla přihodit? Autoři článku se to sice snažili trochu ideologicky dohnat tím, že se jedná o hnutí odpíračů a vůbec je to celé pravicové hnutí řížských občanů, které nemá ten správný politický náboj. Ideologickými nálepkami rozhodně šetřeno nebylo jenže šídlo v pytli neutajíš. Článek mě jako řadového vohnouta naplnil pochybnosti o správnosti vládních opatření, což je ideologická chyba. Vypadá to, že německé soudrhy popadl duch světlé soutěživosti v závodě o první příčku covidové idiocie. Nyní mohou směle konkurovat Austrálii, která se zmítá v lockdownech už při pozitivním testu jediného člověka. Na tomto příkladu se dá ukázat naprosto přesvědčivě, že o žádnou ochranu dětského zdraví nejde, protože článek nezmiňuje, kolik bylo mrtvých dětí, nakažených a další nutné peripetie obvyklých lamentací z odpovědných ochranitelů, tak si troufnu udělat závěr, že žádné. Jinak by článek byl na hlavní straně s titulkem ve škole popíjačů covidu umírali děti. Dále by článek pokračoval slovy jako otřesné, nemyslitelné, šokující či větnými spojeními, jako nic takového jsem jako lékařka nezažila, jako matka to nedokážu pochopit, nemáme dostatečné zákony na postihování takových činů. V článku by se vyskytly nějaké vtipné postřehy z covidové praxe od nějakých sociopatů typu Primuli či Chlípka. Tými mimochodem oba začínají chybět. Je až nápadné, jak před volbami už je tolik nevytahují, že? Nad tímhle článkem bychom si my, řadoví občané, mohli krky ukroutit, jak bychom se divili takové nezodpovědnosti. Následně bychom pak děkovali našemu milovanému vůdci, že se za nás rve do roztrhání těla. Naše mysl by přijala radostně další omezení, protože děti a tak dále. Takhle to ale, Soudruzi, nemá ten správný švih. Prostě se z toho všeho cítím takový ideologicky rozkolísaný. Mou myslí najednou začínají vířit otázky, jako třeba o smyslu těchto opatření, když tam děti několik měsíců pobývaly bez posvátného nástroje spasení a nic. Dokonce mě může napadnout i taková otázka, zda stát obecně není proti tomu, aby se děti vzdělávali mimo jeho ideologickou kontrolu, nebo aby nepřišli o správné obohacování stykem s jinými rozmanitými projevy odlišných kultur. O tohle vše byla nebohá dítka na soukromé škole dost šízena. Inu co počít? Kam pak by mohl vést takový voluntarismus? Jasný cit srdantého levičáka bruselského střihu přesně napoví jednoduché řešení – Vymést ze světa, zakázat. A tak přijeli úředníci a školu zavřeli. Greta, demonstranti a vir v jedné řadě. Leč v tom samém Německu se demonstruje za klima. Nic proti tomu, scházet se v průvodech a podporovat, kde jakou blbost je v pořádku. Jen se mi na mysl vtírá otázka takových lidí blízko sebe a nákaza nic. Nebo je vir zodpovědný? Či demonstrantům to politicky myslí a tak nemohou onemocnit? Proč pak tam nečtu varovně zvednutý prst a keci osobectví, stejně jako se píše o demonstracích, které jsou třeba proti opatřením? Na některých fotečkách si někteří demonstranti sundávají náhubky, a sama zbožňovaná ikona Gréta jej také nemá a nikde nečtu odsudek, že se chová nezodpovědně. Taky mě mimo jiné napadlo, jak asi chuděrka dorazila do Berlína. Pevně věřím, že na kole poháněné větrníkem a po cestě se živila kořínky. Taky mě napadá, proč pak Němci na své demonstraci používají anglicky psaná hesla. Němčina je na vyjadřování o dost barvitější, než barbarizovaná latina zvaná anglický jazyk. Nicméně provozovatelé vzdělávacích ústavů se z toho mohou poučit a odteď prohlašovat, že běžné školy zatěžují klima a tak se rozhodli s tím něco dělat. Poté je úřady zřejmě nebudou zavírat. Očkovaní umírají na covid častěji, překvapivá data z progresivního Británistánu. Děti se vám zachtělo vzdělávat si po svém? To by prostě nešlo, protože máme jako záminku covid a tak se to dá snadno zakázat. Navíc dítka nebyla očkována a všichni víme, že očkování chrání před nemocí naprosto. Ne počkat, to nechrání. Tak chrání před horším průběhem. To je současná mantra. Ale ono ejhle ani před tím nechrání. Dokonce více lidí umí s očkováním než bez něj. Cože? Ano, přesně tak. Oficiální místa Velké Británie přešla na stranu dezinformátorů. Ve svých oficiálních datech už změnili kritizovanou praxi, že do nemocných s COVIDem je započítáváno kde co a kde kdo. Vypustili data, kdy pacient přišel do nemocnice s rakovinou. A náhodou mu byl nalezen i covid. Toho pacienta logicky přesunuli z kolonky zemřel na covid do zemřel na rakovinu. Výsledkem je, že vzývaná pro očkovanost nevedla k žádnému zlepšení a ochrana před covidem je jen zbožné přání či marketingové lži výrobců vakcín. Listoval jsem dokumentem dále a dívám se na stranu 20 nahoře. U lidí 50+, plus, o kterých bylo tvrzeno, že jsou nejvíce rizikoví a proto je nutné je přednostně očkovat, se v tabulce píše očkovaní 17 plus 149 plus 1613 proti 722 úmrtím u neočkovaných. To je se dva a půlkrát více mrtvých u očkovaných. To, co naše ministerstvo zdravotnictví uvádělo jako příklad dezinformace, se ukázalo být velice opodstatněná obava a podle těchto dat i pravda. Nebo Británie dezertovala z jednotné ideové fronty? Co je tedy výsledek? Takže si to celé schrýme. Dítka ve škole bez opatření neumírala, očkování nezabírá a lidé po něm mají akorát rizika dalších zdravotních komplikací s bonusem větší pravděpodobnosti smrti na COVID. Za tuhle krásnou věc se utratila hromada peněz a výsledek je slušně řečeno tristní. Takže si znovu musím klást otázku, co je cílem téhle šarády. S čím si můžeme být jistí a co je jasnou skutečností, je obchodní zájem farmaceutických společností. Dalším nepopiratelným faktem je vhodná záminka k ospravedlnění neschopnosti státu cokoliv smysluplně řídit nebo dělat. Jenže to bylo jasné i bez COVIDu, že firmy chtějí zisk a vlády potřebují vytvářet krize, na nichž předvádějí svou schopnost něco řešit. Postupují jako šéf obchodu, co ví, že se už víc prodat nedá. A tak udělá nesmyslné opatření, prodej klesnou. Pak to opatření zruší a prodej se vrátí na původní stav, což může prezentovat jako svůj velkolepý úspěch. Klasická zmrdovská taktika, kterou vlády velmi rádi používají. To vše víme, je to jasné. Ale proč ten tlak na očkování ze všech stran? Co je tím jednotícím zájmem? Nemyslím si, že farmaceutické společnosti mají až takovou sílu, aby donutili jednat více států tímto způsobem. Musí tu být jiný zájem. Různé weby nabízí plejádu motivace od ovládání populace až po prostou debilitu evropských elit s neschopností dělat jakoukoliv smysluplnou činnost. Tedy, že jde o fašio idioty s velkým talentem na sebeprezentaci, na kterou lid slyší. Na tuhle otázku nejspíš odpověď nikdy nebude jednoznačná, ale to neznamená, že na její zodpovězení rezignujeme. Snad se její řešení nedozvíme nějakým nepříjemným způsobem. Teď jen krátce. Šéf sociální demokracie Jan Hamáček chce pokuty pro spekulanty s neobsazenými byty. Podle něj by to mohlo být ve výši 3 až 5 tisíc korun měsíčně řekl to v předvolební debatě na CNN Prima News. Sociální demokracie je jedinou stranou, která předložila řešení pro bydlení, prohlásil Hamáček. Takže volit socany, totéž co Pirstan. Inu zde chce pokutovat všechny, co něco vlastní a progresivně. Kdo bude lepší? Socani nebo Piráti? Někde jsem četl krásný příměr. Pane Hamáčku, na zahradě mám tři konve, na svém těle mám dvě ruce, zatím. Když zalévám, používám tedy pouze dvě konve, víc neunesu. Jedna konev je trvale neobsazena, přiznávám se. Nemám prosím platit za neobsazenou konev pokutu? Nebo ta se bude platit až o čtyřech konví výše? No jo, ale co když politici ČSSD rozhodnou, že musím povinně zalévat hadicí? Pak budu platit pokutu za všechny tři konve? Nebo je mám někomu darovat? Když tak neučiním, pošlete na mě hustou dvojku nebo rovnou policii České republiky. Tak, a teď jsem vám vlastně řekl, že mám zahradu, co když nebudete mít ve svých nápadech dostatek stavebních parcel na výstavbu nových bytů nebo plechových logistických beden? Česká republika přece není nafukovací. Budete mít další nápad? Stanovíte limit zahradní plochy na jednu osobu? To budou kontroly, to budou pokuty, to bude státních úředníků. Inu vždy je potřeba něco zdanit. Na holotu musí být přísnost. Jen tak na závěr. A co erekce jeníku? Dobrý? A k tomu se dá přihodit následující. Podívejte se na dnešní necenzurovanou pravdu, tam ve videu uvidíte, jak bujaře slaví pašeráci se svými zákazníky na palubě lodi Geobárenc. A to, co uslyšíte pod tím, co říkám, to je ta oslava. Obraz vám zprostředkovat neumím. Pašeráci z lodí Geobárens, která je momentálně jednou z největších lodí pašeráckých neziskovek, slaví dobrý úlovek. Spolu se svými klienty, které krátce předtím vylovili u libijského pobřeží, tak zaměstnanci lékařů bez hranic, jimž tato loď patří, oslavují očekávané vylodění v Itálii. Včera již přistání těchto 60 nových multikulturních obohacovačů italská vláda sválila nezapomeňte si na to vzpomenout, až po vás budou opět lékaři bez hranic žádat peníze. A máme tu dnešní poslední příspěvek. Dnes vyšel na parlamentních listech zajímavý článek, respektive anonce na knihu Kam mizí české peníze, kterou napsal místopředseda rozpočtového výboru a poslanec SPD za jihomoravský kraj Jan Hrnčíř ve které rozebírá, jakým způsobem a v jakém množství jsou z naší země nadnárodními korporacemi vyváděny zisky do zahraničí, i když knížka není zdaleka omezena jen na toto téma. Ačkoliv má hrnčíř akademické ekonomické vzdělání, v žádném případě nejde o žádnou suchařinu či nudu, ačkoliv i teoretické pojmy vysvětluje. Argumenty i fakta jsou předkládány srozumitelně i ekonomickou teorií nepolíbenému lajkovi, ale zdaleka nejde jen o zahraniční korporace. Zabývá se i tím, jak stát špatně hospodaří s penězi a jak je špatně investuje, či jak jsou rozkrádány. Zmíněna jsou i další témata. Sám Hrnčiš se pokusil vyvádění zisku z naší země řešit zavedení srážkové daně 15%. Návrh však ve sněmovně neprošel. Ano, naše země krvácí dnes a denně jako pacient, který byl 30 let upoután na lůžko, ale namísto toho, aby mu lékaři poskytovali odpovídající léčbu a přicházeli s ověřenými postupy na zlepšení jeho zdravotního stavu, udržují ho záměrně v komatu, přičemž mu denodenně pouštějí žilou s vervou nějakého středověkého ranhojiče. Bije hrčíř na poplach. Dancování naší země však jede stále dál na plné obrátky a v posledních deseti letech dokonce odliv kapitálu dramaticky převyšuje příliv zahraničních investic, jejichž objem v současnosti nejen nepokrývá odliv, ale dokonce dnes oproti dlouhodobému průměru klesá. Z knihy se například dozvídáme, že jen prostřednictvím kapitálových výnosů je každoročně z naší země vyvedena neuvěřitelná suma více než 300 miliard korun. K významně masovému odlivu peněz dochází z vodárenských a energetických společností. Právě na něm je nejzřetelněji vidět, kam nás dostal hanebný a často korupcí doprovázený výprodej strategických odvětví a přírodních zdrojů do zahraničních rukou realizovaný především porevolučními vládami ODS a lidovců, podotýká k tomu hrnčíř. K machinacím s výnosy zahraničních korporací napomáhá podle hrnčíře náš daňový systém po celá dlouhá léta pokřivovaný všemožnými výjimkami, který umožňuje zdaňovat většinu výnosů ceřiných firm v Tuzemsku u jejich matek v zahraničí. Japonský koncern Asahi, v letech 2016 až 2019 vyvedl z plzeňského prazdroje do zahraničí 11 miliard korun. Neustále vytváříme daňové výhody pro ryze zahraniční firmy, které nás ovšem ve chvíli, kdy jim tyto výhody skončí, okamžitě opustí. Kromě toho má řada původně českých firm sídlo v jiných státech EU, kde platí zpravidla nižší daně ze zisku. České republice je to 15%. A ano, mluvíme o státech Evropské unie, nikoli o kdysi vyhlášených daňových rájích, jako bývaly třeba Bahamy, na kterých se dodnes skrývá před trestním stíháním s miliardami vytunelovanými během kuponové privatizace z tzv. harvardských fondů Viktor Kožený, vysvětluje Hrnčíř. Sám jsem se v tomto směru snažil o nápravu. V aktuálním volebním období jsem například předložil novelu zákona o dani z příjmu, která by zrušila výjimku pro zahraniční vlastníky tuzemských firm s podílem vyšším než 10%, kteří zde daň z dividend platit nemusí. Což prosadila špidlova vláda ČSSD na nátlak Evropské unie. To by zamezilo vyvádění kapitálu z České republiky prostřednictvím nezdaněných dividend. Ale můj návrh byl ostatními stranami odsouván tak dlouho, až je již jasné, že se do konce volebního období neprojedná, uvedl Hrnčíř. Jen německý obchodní řetězec Lidl každý rok v Čechách a na Moravě vydělá a odvede do zahraničí až 5 miliard korun čistého zisku. V důsledku výjimky pro zahraniční vlastníky firem ti to neplatí 15% srážkovou daň, kterou musejí platit tuzemští vlastníci. Tuto výjimku, která konkurenčně nesmírně znevýhodňuje vlastníky české, prosadila ČSSD. Mezi podniky, které vyvádějí zisk, ať již po či častěji před zdaněním, Patří i tak obrovské firmy, jako je třeba PPF, Penta, JT Finance nebo seznam.cz. Seznam vyplatil své mateřské společnosti HeliFreak Limited, vlastněné jeho zakladatelem Ivo Lukačovičem, dividendu 567 milionů korun a peníze odešly na Kypr. Přičemž pokud by její majitel, Jehož média mají tak velký zájem o slušnost české politiky, zdanil v České republice, získala by hned 85 milionů korun navíc. Ale takováto daňová optimalizace je zatím bohužel naprosto legální, píše Hrnčíř. Podle velmi konzervativní studie švýcarské banky Credit Suisse, Vlastní 10 nejbohatších lidí 82 světového bohatství a jedno jediné nejbohatší procento lidské populace vlastní 45 světového bohatství. Podle jiných studií je to však až 51 Podle údajů Českého statistického úřadu z ledna 2021 u nás v roce 2019. Pracovalo až 621 900 lidí z ciziny, tedy plných 14,7 z celkového počtu 4 230 000 zaměstnanců. A každý třetí zaměstnanec pracoval v Česku na pomocných a nekvalifikovaných pozicích. Tito lidé ale odvádějí to, co si zde vydělali, do ciziny. Podle Hrnčíře i při nejoptimističtějších odhadech nám skrze zaměstnávání cizinců mizí v zahraničí více než 17 miliard korun ročně. Kniha není jen o ekonomice, jsou v ní i historické i kritické exkurzy k tomu, co je tradiční, co je české a moravské, i zajímavé postřehy k církevním restitucím, historii řemesel a cechů a podnikání, pivu, vínu, kuponové privatizaci, nepřizpůsobivým, zahraničním pracovníkům, exekucím, školstvím a tak dále. O tom, že takové tunelování mohlo být dokonce přímým záměrem některých členů vlády, svědčí i výrok jednoho z nejbližších spolupracovníků tehdejšího premiéra Václava Klauze, dnes již zemřelého Tomáše Ješka, který k 20. výročí privatizace prohlásil v České televizi, že Klaus a jeho okolí záměrně brzdili zákony, které měly na proces kupónové privatizace navazovat, a to až po dobu pěti let. Bez těchto zákonů však vznikl v České republice prakticky nijak neregulovaný akciový trh, který umožnil masivní rozkrádání a tunelování privatizovaných firm především formou zdánlivého navyšování jejich majetku formou nových akcí, a to bez vědomí drobných akcionářů a jejich možnosti podílet se na něm. Malí akcionáři tak byli s firem doslova vytěsněni, z jejich akcí se staly prakticky bezcené papíry a není nijak přehnané tato tunelování nazývat krádežemi za bílého dne. O tom, že noví majitelé do firm často vůbec nic neinvestovali, ale jen rozprodali zásoby, budovy, majetky, vyplatili si zisk a firmy pak nechali zkrachovat se stamilionovými i miliardovými dluhy vůči tehdy ještě téměř výlučně státním bankám, ani nemluvě. Píše Hrnčíř o kupónové privatizaci. A kdo vlastní největší české pivovary? Pivovary Staropramen AS, piva Staropramen, Braník, Ostravar a jiné, vlastní kanadská pivovarnická skupina Molson Coors se sídlem v Ontáriu, Starobrno, královský pivovar Krušovice a Velké Březno s pivy, jako jsou Krušovice, Zlatopramen, Starobrno, Březňák a další, vlastní společnost Heineken Česká republika AS – Jejímž jediným akcionářem je nizozemská společnost Heineken International BV se sídlem v Amsterdamu. Pivovary Česká hora, Protivín, Uherský brod, Jihlava, Klášter, Vysoký chlumec a Richtář spadají pod pivovary Lobkovic Group AS, jež jsou ve většinovém vlastnictví čínských firm jako Lapasan, respektive čínská investiční skupina Cevc. Z největších českých pivovarů tak zůstává jediným českým a státním Budějovický Budvar Národní podnik. Jenom úrokové výdaje na obsluhu státního dluhu tvoří desítky miliard ročně. Jen málo kterou z občanů, kteří v naší zemi dlouhodobě žijí, asi překvapí, že největší úrokové výdaje na obsluhu státního dluhu vznikly za vlád. V níž byl ministrem financí člověk bez ekonomického vzdělání, který se rád vydává za nejspořivějšího ministra v České republice, tedy Miroslav Kalousek. Byl to právě on, kdo dotáhl tyto výdaje až na více než 750 miliard korun ročně. Všem následujícím ministrům se už dařilo tyto výdaje snižovat, i když státní dluh dále rostl. Ale i dnešní čísla kolem 40 miliard nejsou žádným zázrakem, připomíná poslanec SPD. Hrnčíř však zakončuje svoji knihu optimisticky. Přestože minulé politické reprezentace z naší země udělali těžce nemocného pacienta, stále ještě máme možnost ji relativně brzo uzdravit. Doufám si dokonce tvrdit, že je to možné i v řádu let, nejen desetiletí. Já k tomu jen dodám, škoda, převeliká škoda, že tato publikace nevyšla už minimálně před půl rokem, aby si ji voleb stihlo přečíst co nejvíc voličů. Tak vážení přátelé, jsme na konci. Víc už vám toho dnes monitor nepřinese, takže na závěr, jak se stalo v poslední době zvykem, mám pro vás něco málo informací. V pondělí 4. října dojde opět k přesunům v pravidelných pořadech, v časech pravidelných pořadů, s ohledem na to, že je před volbami. V pondělí opět zavítá na vlny svobodného rádio Tomio Okamura spolu s Lucíša Šafránkovou a, jak je zvykem, pořad s Tomiem Okamurou začíná vždy až o 8. večerní. Navíc na o pondělí, tak proto ty programové přesuny. A teď konkrétně. Pondělní monitor budete mít možnost slyšet jako obvykle od 6. podvečerní. Od 7. hned po monitoru přijde na řadu poslední část knihy Tomáše Kašpara očkování, hrozba nebo záchrana. Tady si dovolím malou poznámku. V pondělí 11. října, tedy za týden, jsem pro vás připravil takový malý bonus od téhož autora, tedy Tomáše Kašpara v podobě Cirka hodiny s názvem Jak nezemřít na pandemii. Příručka pro přežití jakékoliv infekce. Ještě chci dodat, že dnes končí čtení z knihy Nikolaje Viktoroviče Starikova Kdo donutil Hitlera přepadnout Stalina. Příští týden začne čtení z knihy Mary Louise Robertsové Válka a chtíč s podtitulem Sex a američtí vojáci za druhé světové války ve Francii. Už jen dodám, že vše, co po skončení pořadu s Josefem Skálou, který následuje po monitoru ze studia Beta, uslyšíte, má vztah k dnešnímu neblahému výročí před 83 lety. A protože do máme týden, tak si říkám a věřím, že to v nich snad dopadne lépe, než v té písničce nakonec. Čas se naplnil od mikrofonu monitoru studia Kali svobodného rádia se s vámi až do čtvrtka loučí Ivan Votava nasledanou